Tomáš Hrivnák má za sebou 20 let zkušeností v marketingu a v reklamě. Prošel si nejrůznějšími pozicemi od textaře přes strategic planera k kreativnímu řediteli, potom řediteli, spolumajiteli a aktuálně je majitelem agentury nebo společnosti Hrivnák. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Mě by na úvod zajímalo, jste odborníci na strategické řízení značek. Kde jste zahodili čárku nad Hrivnák v názvu vaší společnosti? No, spíš jsme si představili tu praxi používání značky a ta nabodeníčka jsme sundali preventivně, protože stejně to nešťastné jméno neumí nikdo pořádně napsat. Je to v tom českém jazykovém okruhu trochu exotické, takže jsme ho rovnou odstranili. A co je to vlastně strategické řízení značek? Co si pod tím představit? Řízení značek je hodně komplexní disciplína, protože oproti zažitému názoru, že řízení značky je v zásadě reklama, tak dnes daleko víc platí, že řízení značky je řízení biznisu ve světě, kdy lidi už nekupují jenom funkční hodnotu toho výrobku nebo té služby, ale daleko víc kupují její význam. Čili v momentě, kdy máte cosi, co přesahuje hranice té komodity, tak řídíte značku. Jestliže ta vaše spotřeba něco znamená, jestliže věci, které si kupujete, které nosíte na sobě, destinace, kam cestujete, škola, do které dáváte svoje dítě, znamená ještě něco víc, než je, řekněme, ten komoditní základ té služby nebo toho výrobku, tak máte značku a musíte ji nějak řídit. Mm-hmm. Čili to řízení značky v zásadě znamená řízení významu, který nese buď ten produkt nebo ta služba. Já vás na ten úvod trochu zneužiju, protože mám velký mezery a topím se v těch pojmech. Mě by ještě zajímalo, co je branding a jak s tím souvisí? Branding je v zásadě proces, jak teda napovídá už struktura toho jména. Je to proces řízení značky. Tady v Čechách se často používá jako synonymum značky brand, ale je to totéž. Máme proto český výraz značka. Branding není nic jiného než proces vytváření značky nebo proces toho, jak se značka plní nějakým významem. Z toho vyplývá i to, že branding není úplně kontrolovatelný proces, že branding je jenom z části to, co by si majitel značky přál, aby značka znamenala. Z větší části je to, co jiní o té značce říkají. Čili v tomhle ohledu značka není to, co chcete vy, ale co chtějí ty ostatní. Nebo jak se někdy říká, že ten branding je to, co se o vás říká, když odejdete z místnosti. Ještě s jedním termínem jsem se setkal v médiích, ten je podle mě jaký provařený, rebranding. Co si pod tím představit? Nebo asi tuším, ale raději? Tak rebranding je zase proces, kterým značka se proměňuje. Jo, má pocit, že ten znak, který má firmu reprezentovat, už ji nereprezentuje adekvátně. Ať už třeba tím, že se někam posunul trh, nebo ta firma se vyvinula, nebo má třeba problém s vnímanou kvalitou svých služeb a výrobků. Čili rebranding v zásadě znamená velmi zjednodušeně změnu značky. Někdy to má podobu i toho fyzického rebrandingu, to znamená, že pak ty vnější projevy toho procesu je často změna loga nebo změna způsobu, jakým ta firma komunikuje. To je ale jenom ten nátěr, to je ta vnější stránka rebrandingu. On by měl být tažený zejména změnou strategie, změnou kultury firmy, v případě, že je to třeba servisní organizace, která neprodává výrobky, ale prodává vlastně svoje lidi a způsob, jak obsluhují ten trh. Čili rebranding je tenhle komplexní proces a jeho výrazem může potom být třeba jiné logo nebo jiný slogan, ale to je opravdu jenom ten vrcholek ledovce. To mi přijde, že toho se přesně lidi jako často chytí a pustí se do toho. Který rebranding se podle vás tady povedl třeba v České republice? Tak okamžitě mě napadá rebranding Oscara na Vodafone, nebo třeba Pegasu na T-Mobile, což je poměrně typický způsob, nebo typický typ rebrandingu, který vidíme na našem trhu. A ten je tažený nikoli v tím, že by si někdo extrémně přál tu značku změnit, protože značka Pegas, stejně tak jako značka Oscar, docela dobře fungovala.
ale ten rebranding byl výsledkem spíše vnějších tlaků. Jo, vzhledem k tomu, že Oscar byl součástí nějaké skupiny mezinárodní, stejně tak Pega se stal součástí skupiny a kvůli tomu, že na New Yorkské burze se obchoduje jenom jeden T-Mobile, tak se všechny T-Mobile museli přemalovat. Takovýhle rebranding je obrovskou šancí buď tu firmu naplnit nějakým novým obsahem, nebo často je to i přemarněnou šancí vlastně něco s tou firmou udělat. Myslím, že i v případě Vodafonu i T-Mobile se to poměrně dobře povedlo. Já si pamatuju rebranding T-Mobile i osobně, protože jsem byl tenkrát šéf strategického plánování v agentuře, která ho připravovala. A v té době jsme si řekli, že máme vlastně jenom dva scénáře. Buď si tu novou značku zamilovat, nebo ji znenávidět a pracovat s tím předpokladem, že nějací cizáci nám značku Pegas všemi milovanou a všemi oblíbenou odřízli a že teď máme předepsáno používat značku T-Mobile. To byl fakt, který se stal a my jsme dělali všechno pro to, aby lidi mohli milovat i to nové téčko. Takže to jsou podle mě příklady dvou docela povedených rebrandingů v Čechách. Těch velkých, těch malých je nepočítaně. Tady jsem krásně pochopil, kdy teda udělat třeba ten rebranding, je to asi jeden z příkladů, ale v jakou chvíli by měla firma vůbec začít řídit svoji značku? V momentě, kdy vzniká. Už od začátku? No první věc, když jdete k notáři, když děláte zápis valné hromady nebo jdete si zapsat firmu na rejstřík, tak se ta firma začne nějak jmenovat. A už tím, že tu firmu nějak pojmenujete, založíte na budoucnost té značky. Ten název se často u nás podceňuje, protože v 90. letech vznikala celá řada firm, které si vůbec nedělali hlavu s tím, jak se jmenují. Tak se jmenují DMX, nebo PTV, nebo LZP, nebo LMC, nebo nějakou další podobnou zkratkou, protože firma se tvořila tak, že se vzali třeba iniciály toho majitele, za to se připojilo C jako company. Taky jsem to zvažoval. Bohužel já bych se dopracoval k bolestné zkratce THC, což není pro podnikání ve značkách úplně ideální. Ale to je ten první krok a už tam je potřeba začít investovat, když ne peníze, tak přinejmenším čas a energii do toho, aby to člověk správně promyslel. To jméno je to vaše první obchodní aktivum a když je udělané dobře, tak dělá obrovskou práci. My jsme byli v poslední době u několika projektů tvorby jmén nových, zase to má anglický výraz, naming se tomu říká, a je opravdu dnes už dost firem i relativně velkých, kteří chápou tu důležitost toho zakladatelského gesta v tom jménu. Co do toho jména vložíte, tak to se vám pak vrací, jako když třeba pojmenováváte dítě nebo psa nebo něco, čemu máte blízko. Jaké jsou třeba věci, na které si dát pozor? Nebo já, když jsem viděl nějaké nové vznikající projekty, tak mi přišlo, že často lidi zkouší prostě domény a tím jako určují, jestli ještě volná doména. Jsou tam nějaké další pravidla, které si dá pozor? Registrovatelnost je určitě nutná, nikoliv postačující podmínka úspěšného a funkčního jména. Těch podmínek je několik, v zásadě se to dá shrnout do takového patera. To jméno by mělo být odlišující. Ideální je, když to jméno není podobné dalším 5 nebo 6, které v tom segmentu už fungují. Čili to je odlišnost a určitá jedinečnost. To další kritérium, které by dobré jméno mělo splňovat, je, že to jméno má víc vrstev. To znamená, že když s ním žijete rok, 2, 3, 4, tak to jméno má další významové vrstvy, které můžete objevovat, že je metaforické, že má nějakou délku, jo, že můžete s ním pracovat. Já nevím, Virgin je skvělá značka, která má v sobě tolik potenciálu, že v tom méně, že ty jednotlivé konotace toho termínu vás pak vedou do mnoha směrů a ta značka je bohatá už díky tomu jménu. To třetí kritérium je, aby to jméno bylo srozumitelné. To je docela podstatné, když máte mít nějakou cílovou skupinu. Je důležité, aby v něm četla něco, co jste do toho jména vložil. Nemusí to být význam na té bezprostřední okamžité rovině, ale i když je to třeba jméno evokativní nebo
nebo i vymyšlené, jako například Kodak, dejš tomu Pán Bůh věčné slavy, nebo jiné, vždycky by mělo cosi, mělo by tam být nějaký faktor porozumění mezi tím, kdo to jméno vysílá do světa a tou cílovkou. To je číslo 3. Číslo 4 je, že by mělo být ideálně motivující, a to tím směrem, jakým jde vaše business strategie, čili do toho by se to mělo vtělit. Jo. Jestliže máte malý reklamní butik, který se specializuje na exkluzivní klienty, tak budete chtít, aby to všechno to jméno obsahovalo, nebo aspoň něco z toho. My vždycky říkáme, že, a to není naše metafora, to jsme si půjčili od brandingové agentury, která se jmenuje Whisper, šeptej, velmi výstižně, ta říká, že reklama křičí a branding šeptá, jo, to je ta metafora, kterou používají. A to je třeba skvělé jméno, které jednak je odlišující, protože nezačíná žádným slovem brand, ani jo, všichni ty brand doctors, brand architects, brand, já nevím co, těch je opravdu hodně. A má více úrovní a současně myslím, že velice dobře funguje jako metafora toho, co ta firma dělá. Takže to je určitě dobré jméno. Setkal jsem se s otázkou v českém prostředí, česky nebo anglicky, když zakládáme tu firmu třeba? Závisí to hodně na ambici, jakou máte. Jestli se chystáte prorazit venku, což třeba dneska celá řada startupů dělá hned od začátku, vyvíjí technologický produkt, ne pro český trh, ale pro globální trh, tak tam má asi smysl pracovat s angličtinou, to je taková lingua franca, která se používá obecně. Na druhou stranu právě ta čeština může být něco, co chceme přivést do světa společně s tím produktem, protože to má nějaký význam, má to nějaký smysl. Já si vzpomínám na jednu IT firmu, s kterou jsem se potkal asi poprvé před 6 lety, finská firma, která se jmenuje Tieto Enator. Já skutečně dodnes netuším, co to je. Domnívám se, že to asi něco bude znamenat ve finštině. Ale myslím si, že Finsko jako země, odkud skvělé IT v posledních letech pochází a která má silnou kompetenci v tom oboru. Takže tam ta finština rozhodně není na školu. Nakonec Nokia, že jo. To je prej nějaká čtvrť v Helsinkách. Jo. Takže to je jako kdybyste dali třeba svému produktu, který pochází z Prahy, název třeba Rostily. To je dobrý tip, ale. Rostily SRO. Já už jsem pochopil, myslím, ty základy. V jakou chvíli by se na vás firma měla obrátit, jako na společnost, kdy je třeba potřeba tam vstup někoho externího? Tak těch scénářů je spousta. Těch vstupních bodů do toho procesu je celá řada. Ten první a základní je, že firma může v určitém stádiu svého rozvoje cítit, že značka je něco, čemu se dosud vůbec nevěnovala. To je normální. Jo, firmy mají většinou, zejména jsou-li to třeba firmy řízené tím zakladatelem, tak mají plné ruce práce s tím, aby dobře zvládli ten svůj business model, aby si vybudovali distribuční síť. A zdá se, že ta značka přichází na řadu vlastně až, když všechny tyhle ty základní systémy jsou v chodu. Pak někdo řekne, co můžeme dělat ještě dál, na co jsme se ještě nesoustředili. A značka je takovej, řekl bych, přirozený kandidát. Jo, je to v tom našem pojetí je značka obchodní aktivum. Není to něco, co má hlavně hezky vypadat, je to něco, co má hlavně odvádět nějakou dobrou práci. Takže v momentě, kdy firmy cítí, že už vyčerpaly všechny způsoby, kterým by se ještě dalo růst, tak by se na značku měli soustředit. Zase je to scénář, který je poměrně častý. Je tady spousta firm, které za těch 20 let v Čechách vyrostly, mají třeba majitele, kteří chtějí tu firmu prodat nebo předat. Jeden z těch scénářů znamená, že si potřebujete najít investora. Druhý třeba znamená, že to chcete dát dětem, chcete jim zanechat nějaký odkaz. Značka je ideální žánr vlastně proto tu firmu do něčeho zakódovat, předat jí jako DNA v nějakém nárazu zdorném obalu a říct, tohle je to, co jsem tady za 20 let vybudoval a když to budeš replikovat, tak budeš mít úspěch. Je to vlastně pohled na firmu jako na franšízu. A v tom má značka nezastupitelnou roli. Jindy to může být v momentě, kdy firma hledá inovace nebo chce vstoupit do nových segmentů nebo má pocit, že se rozrostla do té míry, že lidi přestávají rozumět i zevnitř,
To se často stává třeba technologickým startupům, kteří se, lidi, kteří se z garáže z počtu 4 nebo 5 lidí dostanou na 400 ve 2, ve 3 letech a najednou zjišťují, že ty lidi se vevnitř ve firmě neznají, že spolu nekomunikují, značka tam může velice dobře fungovat jako nějaký interní totem, jako něco, k čemu si ty lidi jsou schopni stáhnout a může to vlastně tvořit takový svorník té komunikace vnitrofiremní. A celá řada dalších scénářů, kde značka umí pomoct. Jak vypadá prakticky ta spolupráce? Jaké například používáte, nějaké metody, přístupy? Vesměs ta naše práce začíná podobně jako u doktora tím, že si potřebujeme udělat nějakou vstupní diagnostiku. Jo, jestli je pacient na první pohled relativně zdravý, tak ho nebudeme honit po různých specializovaných vyšetřeních. Ale často se k nám dostávají značky, které jsou opravdu těžce zkoušené z mnoha stran a pak potřebujete poměrně komplexní diagnostiku toho, jak ta značka, jak si stojí, jak je silná, co má za problémy. Když je to velká firma, tak je v 99% případů zřejmé, že někde v datech, které ta firma už má, je na to odpověď, že nemusíte dělat třeba další výzkumy, nemusíte si platit drahé trackingy nebo já nevím co, protože většinou to ty firmy mají. Problém je většinou v tom, že to leží někde v šuplíku, zapadá to prachem a nikdo s tím vlastně aktivně nepracuje. Nikdo z těch dat netahá ty informace a znalosti. Čili to je většinou první fáze, podíváme se na ten snímek, pacienta vyšetříme, zjistíme, jaká je ta diagnóza. A ta druhá fáze, které někdy říkáme ideační, je to, že se snažíme spolu s tím klientem si představit možné budoucnosti té značky. Snažíme se podívat do budoucnosti v nějakém horizontu, který dává smysl, vzhledem na tu kategorii. Někdy jsou to 3 roky, někdy je to 7 let, podle toho, v jakém segmentu se pohybujete. A snažíme si představit ty body, kde chceme v té době s tou značkou být. A z toho plyne celá řada implikací. Vždycky z toho plyne zadání pro to, jaký potřebujeme mít lidi, jakou potřebujeme mít marketingovou komunikaci, jak potřebujeme vyvinout, vylepšit náš business model, jaké musíme mít inovace. Čili v té implementační fázi je to vždycky většinou docela široký a multidisciplinární projekt. Proto tady máme taky lidi, kteří reprezentují vlastně kompetence od designu přes tradiční poradenství a datovou analytiku a facilitaci a psychologii a nevím co, protože to všechno jsou domény, kam se ta značka musí promítnout, jo, aby to právě nezůstalo jenom u loga a u nových vizitek. Jo. Jaké jsou ty nejčastější chyby, které firmy třeba dělají ve vztahu ke své značce? No tak ta nejzásadnější je právě ta, že tu značku považují za ornament na vizitce. Jo, říkají, no, značka, myslíte, tady to, no, je to blbý, podívejte se, 2 vizitky a na jednom je ta modrá na tom logu trošku jiná, než na tom druhém. To by se dalo vylepšit, že jo, ale to, že je to vlastně to něco, co vás předchází třeba k potenciálnímu zákazníkovi dřív, než tam vkročí ten obchoďák, nebo to, že je to něco, co vám může přitáhnout kvalitnější zaměstnance, že je to něco, díky čemu si můžete říct o víc peněz za ten jeden produkt nebo za tu jednu službu. To jsou bohužel věci, které, to jsou spojení, která většina z těch firm nevidí, a z toho pak plynou ty chyby. A ta základní chyba je v tom, že ten značkový potenciál je vlastně podvyužívaný, že není vlastně, je to mrtvý kapitál, jo? Je to jako když necháte prostě ležet peníze zašité v matraci někde doma. Mm-hmm. To je společný jmenovatel všech těch problémů. Já jsem v jednom vašem článku nebo rozhovoru s vámi četl, že pracujete s archetypy. Jak to funguje? Archetypy jsou pro nás vlastně taková zkratka k nějakému významu té značky. Jsou to archetypy, fungují jako celá řada jiných typologií, jako taková konzerva na význam. Jo. Když hledáte pro značku nějaký výraz, když hledáte její osobnost, protože má smysl přemýšlet o značce i v této perspektivě, to znamená značka jako osobnost, tak archetypy jsou způsob, jak
si udělat zkratku k tomu, k té osobnosti. Ta alternativa k tomu je, že firmy často mají dlouhé prostě telefonní seznamy přídavných jmén, jo, které někde v nějakých strategických materiálech mají, a tam je napsáno, že značka je moderní, vstřícná, zákaznicky orientovaná, flexibilní, inovativní a já nevím, co ještě všechno. Pod tím si hrozně těžko představíte nějakou skutečnou osobnost, nějaký skutečný příběh, něco, co by mělo hlavu a patu a člověka oslovilo, jako i v srdci, i v hlavě. A archetypy jsou něco, co v té jungianské psychologii prostě funguje 100 let a byla jenom otázka času, kdy to marketéři vlastně překlopí do oblasti značek. A protože značky dneska nám slouží jako takové triangulační body, jako ty tyče, podle kterých se orientujeme, jo? Když v Krkonoších nasněží, tak to je to, co trčí z těch závějů. A pro nás ty značky jsou tyhle ty navigační body vlastně dneska ve světě, takže potřebujeme je naplnit nějakým významem a ty archetypy jsou k tomu zkratkou, takže funguje to tak, že když se potkáme s nějakým manažerským týmem té firmy nebo s panem majitelem nebo s paní majitelkou, tak se prostě začneme bavit o tom, v jakém příběhu se on sám nebo ona sama vidí, v jakém příběhu vidí tu svoji firmu. Od toho se často dostáváme k úvaze o tom, jestli příběh, který prožívá ona sama nebo on sám, je ten, který by měl prožívat klient, ten, do kterého je chceme pozvat. A tak postupně se vlastně z toho modelu, z toho dráteného modelu těch archetypů stává vlastně způsob konverzace o tom, jaká osobnost by se měla projevovat v té jejich značce. Mm-hmm. Jo, čili je to nástroj plánovací, současně diagnostický. Můžete uvést nějaké konkrétní příklady značky jejího archetypu? No určitě. My jsme, nebo spíš já osobně jsem dlouhé roky pracoval pro Kofolu a pak jsme po té, co nám doběhla nějaká ta konkurenční doložka, která říkala, že nějakou dobu nesmíte pracovat pro konkurenci, tak jsme pracovali i pro Coca-Colu. Takže jako známe tyhle dva velké rivaly na českém trhu, který je specificky v tom, že tady Coca-Cola není číslo jedna, tady je číslo jedna Kofola. Hmm. Zajímavé je na tom to, že jak Kofola, tak Coca-Cola vlastně pracují se stejným archetypem značky. A to je archetyp jednoduchého štěstí, nevinnosti, všech těch úplně základních, esenciálních vzpomínek na dětství, na nekomplikovaný čas, na nekomplikované emoce. Problém Coca-Cola je, že ta jejich kulturní reference je americká. Jo? Tam, kde Coca-Cola zpívá tu písničku I'd like to buy the world a Coke a jak budou všichni lidi spolu a budou šťastní a budou se na sebe usmívat, tak tam vlastně Coca-Cola má kořeny v něčem, co si tady lidi opravdu pamatují. Jo? Má to kořeny v jejich dětství, v jejich představě toho, co znamená ten ztracený svět, který se snaží získat znovu. Coca-Cola jednak v té komunikaci, v tom, jak spravuje značku a odkazuje vlastně nejen na tu dobu těch 60. let, ale odkazuje vlastně na ty šedesátky v nás všech. Jo? Odkazuje vlastně na to, jak ten svět byl tenkrát nekomplikovaný, prostý. A protože má tu kulturní referenci silnější než Coca-Cola, tak tu Coca-Colu prostě mlátí na všech frontech. Frontách? Frontách. Jo, čili to je dobrý příklad toho, jak dvě značky, které vlastně vypráví stejný příběh, příběh o té ztracené nevinnosti, jak vlastně jsou s tím příběhem různě úspěšní, protože on je zakotvený v jiné kulturní realitě. Jiné příběhy slavné jsou příběh Harley Davidson, což je značka toho archetypálního vyhnance, že jo, to jsou všichni ti drsní hoši na těch řvoucích a v obrovských strojích, že jo, ideálně pokérovaný, že jo, v kůži a tak. Je zajímavé, že zákazníci Harley Davidson dneska se nerekrutují z okraje společnosti, ani v Americe, ani tady. Že jo, tady velká většina zákazníků budou nejspíš střední a vyšší manažeři, kteří mají na to, aby si koupili za 500 000 motorku. Ale ten příběh je tam stejný. Ta potřeba zažívat tu svobodu ve světě, který vám stále víc tu osobní svobodu bere. Když jste člověk z korporace, tak té svobody máte poměrně málo. A ta touha tu svobodu si někde odžít se může třeba vyhřeznout do toho, že si budete chtít pořídit Harley Davidson. Čili to je další příklad takové ikonické
archetypální značky. Je ještě něco z téhle oblasti, co by mělo třeba zaznít, na co jsem třeba se zapomněl zeptat? Myslíte, pokud je obecně o řízení značek, nebo... já myslím, že jste velmi dobře připraven, že jste to vedl velmi, velmi strukturovaně. Ten archetyp je téma, který jako v té konverzaci s klientama velmi, velmi prosazujeme. Usnadňuje nám vlastně dorozumění se na tom, o co nám ve finále v té značce je. Co možná nezaznělo a co bych chtěl zdůraznit, je to, že práce na značce je hrozně zodpovědná věc a že to může, dokonce si myslím, že brandingové agentury by měly mít povinnost podobně jako cigarety mít na svých službách takový to varování, jo. Že branding může způsobit vážné škody. To je v momentě, kdy lidi nechápou, že je přeznačkováno, že dneska je velmi malá pravděpodobnost, že trh potřebuje další značku balené vody nebo další značku uzenin. A když už ten výrobce má pocit, že s tím musí na ten trh přijít, tak je potřeba opravdu velmi pečlivě zvažovat, jaké mají být ty parametry značky. Podobně jako dnes se firmy zavazují k tomu, že budou třeba ekologicky hospodařit s vodou, tak si myslím, že by se měly zavázat k určité značkové ekologii, jo, k tomu, že nebudou zaneřáďovat veřejný prostor nesmyslnýma značkama, ale že když už na nich budou pracovat, tak ty značky budou dávat smysl. Perfektní. Díky moc za váš čas a za to, že jste sdílel svoje znalosti. Pokud vás ten rozhovor zaujal, věřím, že ano, tak určitě doporučuji, podívejte se na blog společnosti Hryvnák. Je úžasný a dočtete se tam spoustu zajímavých věcí.